vstupu do šampionátu musí být český tým zklamaný, protože na body nedosáhl, prohrál 1-2, i když zápas měl výborně rozehraný ve druhém poločase. Zápas vašima očima. Těžký, obrovsky těžký. Korejci hráli dobře, my jsme hodně běhali bez balónu, pak pro nás vepředu bylo hrozně těžké jako s tím balónem něco vymyslet, protože jsme třeba 3 minuty byli bez toho míče a pak když jsme se k tomu dostali, tak člověk je jako zadejchaný a těžký s tím něco udělat, ale asi jsme si s tím měli poradit všichni trošku líp a mrzí nás to všechny, jako asi potom ještě, když jsme vedli, tak třeba to dotáhnu aspoň do té remízy, to škoda. Všiml jsem si, že v prvním poločase trošičku odskakoval míč od kopaček některých hráčů. Bylo to způsobeno třeba tou nižší trávou, která tady je? Jako je pravda, tráva je hodně rychlá, ale tím bych řekl, že to asi nebylo. No, se vymlouvat na trávu, pro ně to bylo stejný a jim to neodskakovalo, jo, takže ono, nevím, těžko říct, ale trávou to asi nebylo. Tomáš Souček říká, že se trošku zadýchal, ale že se nechce vymlouvat na ty vyšší nadmořské výšky. Asi to bylo všechno v pohodě, ne? Jo, jako já jsem se cítil dobře, nebo dech byl v pohodě, ta nadmořská výška, podle mě, kdybychom to ani nevěděli, tak nám to ani jako nepřijde, že hrajeme někde výš, možná to bude horší potom v tom Mexico City, kde to je ještě horší, ale cítil jsem se dobře. Česko se vytvářelo šance ze standardních situací. Chce to ale něco vymyslet i ze hry proti Africké republice. No určitě víme, že z těch standardek jsme silní, spolíháme na to. Dneska se zase dali gól ze standardky, potom se vlastně Hložanovi to tam chytil na brankový čář taky ze standardky. Jo, určitě se od nás čeká, řekl bych, ode mě jako od všech vepředu se asi čeká víc a musíme zkusit něco vymyslet i z té hry. Díky.